No, a má to za sebou. Tygříku. Tygříku? No teď on pořád honil ty kočky. Tak teď už nebude. Tak to jsem ráda. Děkuju, pane doktore, děkuju. Za sebe i za tygříka. Za tygříka neděkujte, paní Brabcová. Za tygříka ne. Naschledanou. Naschledanou. Ach, ta chlapská sounáležitost. Nikdy se neptej, koho kastruji. Kastruji tebe. Nemiluji.